konstatovat, že od tohoto okamžiku se KDU-ČSL distancuje od Vítka Mrady a Martina Roputa. Nezastupuje KDU-ČSL tato dvojice. Jedná svým jménem a na svoji Jedna věta, už to bylo z toho kabinetu, jedna věta. Máme tady jeden návrh na místo starostu obce, takže dávám hlasovat, kdo je pro Františka Kučeru do funkce místo starosty obce Frederku. 1, 2, 3, 8 hlasů. 9. Kdo je proti? 2, 4, 5. Zdržel se? Takže takže proti 6 a pro je 9. Takže konstatuju, že pan František Kučera byl zvolen místo starostou obce. Tak děkuji za zvolení a za důvěru. Děkuji panu Zahrádkovi za tento další dílčí krok a přicházíme k bodu číslo 9, a sice volba 3 členů